No. Dělej! Dělej! Jak to začíná hořet. Dělej! Ono se Simon, Můj to... Ono by to všechno mělo začít hořet znova. Nic to nejde! Matěj, on ti to nalej do benzínu! Dělej! Hele, koukej, vole, to hoří znova! To nedělá! Tak já to zhodnu všechno najednou. Matěj, dělej! No, ještě! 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 Jo! Ne! jedna vzpůlka. Jo, dal jsem si to! Počkej, budu to ještě. To je dešť. Matěj, to dělá Kristina, ona. Matěj, foukej pomalu, aby ti nevypla půlka. To nejde. Dobrý svíčky jsem koupila, viď? To jsi mu teda dala. Ne! Matěj, už je vytáhni, všechny svíčky, vytáhni je. Jestli ti hoří, Matěj. Takhle Matěj pracuje pekárně. A je to. Vyhrál jsi, Matěj. Teď to zkazil. Ne, tak jsem si to Vyhrál boj proti nějaké Jo, tak je to slíbá. No ale tenhle kousek spadl, ten bych nejel. Ten bude mít taky. To je jako moje